Já bych chtěl dneska, než přivítám našeho přednášejícího, tak udělat pozvánku na další čtvrtek, na poslední tomhle semestru, který bude mít Jitka Bartošová, soužijeme se a bude to o mateřském chování, především u poprvníků. Titul přednášky je Být či nebýt matkou. A dnešním přednášejícím je člověk z Českých Budějovic. Tak jo, děkuju. Já myslím, že ten začátek formou recese, že je ideální opravdu pro dnešek a pro to téma, který jsem jako si připravil. Takže hned půjdu k věci. Jak to všechno začalo? Za prvý teda jsem prostě ty slajdy, nikdy jsem o tom nepřednášel, zabývám se trypanozomama, tak to berte všechno jako v určitých úvozovkách. Ale musím říct, že mě to začalo bavit, jo, docela. Takže jdu takhle po parazitologickém ústavu a helmintologové tam pitvají nějaký vokouny ze Švýcarska a říkají, no hele, našli jsme plerocerkoidy, budeme infikovat křečky, ale chtělo by to nějakého člověka, ne? A já, tak já to sním, no. A tak jsem sněd 3 a tady je máte takhle vyvedený a mělo to nějaké svoje pokračování. To jsou slajdy, které jsem dostal od nich, jo, takže ani nevím, jak se to vlastně vyvíjí. Takhle asi zatím probíhá pokus. Křeček nainfikovaný plerocerkoidama Diphyllobotrium latum z mníka se nechyt, ten z vokouna se chytil. No a pak jsme si řekli, že se teda podíváme, jak to vypadá u mě. A výsledek teda byl opravdu kvalitní, odhadem 1 000 000 vajíček denně. Což bylo asi před půl rokem, tak jsme se koukali asi před čtvrt rokem a furt se to na to 1 000 000 drží. Takže odhaduju, že mám tři ty tasemnice v sobě. No a jak člověk nečte starou literaturu, ale tady pan doktor Chalupský jistě zná, když se sní hodně česneku, tak prej tasemnice vylezou, jo. A já jsem prostě tak měl zrovna nějaký česnekový jídlo, no a druhý den ráno jsem se nestačil divit, jo. Takže a to jsou prostě publikované věci, jenom jsou zapomenutý, že jo. Takže každopádně teda hlavička zůstala, takže to ještě furt běží dál. Takže jsem od kluků si půjčil pár slajdů jenom takovejhle, kde vlastně uvidíte nějaký informace o Diphyllobotriu, asi 2 nebo 3. Vidíte, že to má 2 mezihostitele, takže patrně bezprostředně nikoho neinfikuju. Teď jsou velice starý záznamy o tom, jo, takovýhle krásný, bizarní, našli tam v literatuře už vlastně v roce 1718 to někdo dělal. No a tadyhle je, kde se to vyskytuje. Takže vidíte, že hlavně ve skandinávských zemích a zajímavý je, že ve Švýcarsku to vyběhly případy, jo. A myslím, že to je na dalším slajdu. Ne, ten jsem asi vyndal, ten už mi přišel nudnej, ale prostě ve Švýcarsku během několika let bylo 250 případů. Tak to samozřejmě parazitologové, my to rádi vidíme, prostě infikovaný lidi a tak dále, jo, protože když děláte v parazitologickém ústavu v zemi, kde nejsou žádní paraziti, tak si říkáte, že to jako nemusí být flek na doživotí, jo. A takže je třeba se i prostě starat z toho úhlu o věci. No a zajímavý je teda, že v literatuře u nás je popsaný jeden člověk ze Slovenska, nějaký rybář, který mu namluvili, že si zvýší potenci, když bude jíst syrový vokouny. Ale dnes, včera večer jsem se na večeři u pana docenta Chalupského dozvěděl, že další 2 případy diagnostikoval on někdy v minulosti. Takže občas se to tu vyskytlo. Každopádně v tom Švýcarsku je to evidentně svázaný teda s módou suši, který si začali dělat z jejich ryb.
Jo, takže pro ilustraci, Japonci jsou fantasticky prolezlí parazitama, helmintama teda, ze suši a tak dále. A věc, kterou bych si nikdy nedal do souvislosti, jo? Jarda třeba, který tu není, tak ten by si jí dal, jo? Ale mají nejdelší život, že jo? Japonci, jo? Takže to bylo k tomu Diphyllobotryu. A vlastně to bylo něco, co mě přivedlo, proč tuhle tu přednášku dělám a proč se tímhle si maličko víc zabývám. Je taková teorie, která se jmenuje Hygiene Hypothesis, stará zhruba 10-12 let, nebo kdy byla formulovaná, nebo taky Old Friends Hypothesis, kde se konstatuje, že lidstvo žilo po 10 000, patrně 100 000 let, s celou řadou buď parazitů nebo infekčních chorob, který byly, jak vidíte vlevo, tam ty paraziti přijdou později, který byly velice úspěšně v mnohem eliminovaný. Mluvíme teď teda o těch bohatých zemích. A taky uvidíte, že ta korelace opravdu běží, hlavně v tom, co my považujeme za ty rozvinuté země. Neříkám, že všechny tyhle ty choroby bych sem chtěl, aby jako jsme měli, ale každopádně vidíte, že teda jejich pokles a zároveň je tady nárůst, veliký nárůst astmatu, diabetu, multiple sclerosis, Crohnových choroby, všech alergií, které byly spojované donedávna, než byla tato teorie formulovaná, pokud vím, tak byly spojované s chemikáliemi, které jsou v našem prostředí a tak dále. V současné době jsou dobré důvody se domnívat, že je vazba někde jinde ještě. Takže takhle to je. No a tadyhle vidíte, jak vypadá korelace mezi helmintama, autoimunníma nebo různýma imunitníma chorobama. Je to úplně jasný, když se podíváte. Jo? To znamená, bohaté země mají jasný nárůst, který vůbec nenastává v Africe. Prostě Crohnova choroba údajně v Africe jako vůbec nic takového neznají. Zatímco přesně v těchto zemích jsou helmintologické infekce teda vysoký. Takže tohle si všimli lidi a začali tyhle záležitosti dávat do určitý korelace. No a ten stav v současné době vypadá právě, že já prostě musím hodně to prokládat, jo, protože já jsem si ty slajdy fakt nepřipravoval. Tato korelace je natolik silná, že je firma Wellcome v Anglii, která opravdu naprosto analyzuje, teda, a jsou nějaké preklinické studie, že by se dávaly směsi vajíček helmintů, 2-3 druhů, který by stimulovaly imunitní reakce ve střevě, stimulovaly imunitní systém, zejména u dětí, a je názor, že by tohleto mohlo snižovat citlivost těch dětí k alergiím ve vyšším věku. O tomhle jsou studie a já se tím bohužel nemůžu zabývat, taky jsem to moc nenaštudovával, ale tady je Katka se mnou, která se tímhle s tím začne zabývat, jak řeknu úplně na konci, a skontaktovala třeba jednoho Dána, který se dívá na blastocystis. Takže samozřejmě v parazitologii Honza Votýpka vám říká, že blastocystis je parazit, asi dělá nějaký průjmy, třeba ne moc, ale prostě dělá. Ten Dán se na to podíval tak, že čím víc má běžná populace, která netrpí nějaký tohle je bowel syndrom a bowel disease, to jsou ty záněty střevní různý, jo, nebo akutníma průjmama, tak lidi, kteří mají blastocysty, mají mnohem nižší pravděpodobnost, že budou trpět těma různýma střevníma chorobama. Takže my se domníváme, nebo já se domnívám, zatím je nás málo, že ten pohled na parazita
a jako škůdce prostě definitivního, kterýho je třeba eliminovat, jo. Každý veterinář cpe prostě do psů anthelmintika, aniž by se podíval, že jako vůbec nějaký helminty mají a tak. Takže možná je to celý špatně, tohleto. Dokonce se snažím teda razit názor, že předchozí generace parazitologů a lékařů nás bavili parazitů a další generace je přivedou zpátky ty parazity zase, jo. Minimálně si myslím, že pro některý z nich teda to bude platit, tohleto. No a takže my jsme si řekli, než se do tohohle tématu pustíme trošku hlouběji, že si uděláme literární rešerši, že se podíváme prostě, co bylo za posledních 100 let, řekněme, v téhle branži publikováno. A že to bude takový startovní moment, aby jsme si nadefinovali, jestli teda ulítáváme nějak, nebo jak se věci mají. A ta přednáška je hlavně vlastně, pokud teď už budu mluvit o tom, co jsme v té literatuře vydolovali. Jo? Je to zábavný, musím říct. Jo? Spousta věcí se neví a tak dále. Teď je tam ještě jeden slide, než se dostanu k těm literárním věcím, kdy se taky koukáme na mikrobiom. To je v současné době opravdu naprosto revoluční záležitost v molekulární biologii nebo vůbec i v lékařství. Mikrobiom začíná mít vliv na úplně všechno, co si představíte. Minimálně studie vychází, uvidíme, jak budou podpořeny dalším výzkumem. A každopádně se taky pár věcí už je jasných. A jedna z nich je v tom jasná, je celá řada, jo, ale do toho nepůjdu. Ale čím diverzifikovanější máte ten mikrobiom, čím víc máte druhů bakterií v sobě, tak tím lépe. A já se domnívám, že mít parazity, že to bude další příspěvek k diverzifikaci toho mikrobiomu. Takže co budeme dělat, je, že budeme si sekvenovat mikrobiom, pak se nakazíme parazitama, budeme si sekvenovat mikrobiom, pak se vyléčíme a budeme si ho zase sekvenovat. A hledáme dobrovolníky. Jo? Takže to říkám hned na začátek, abych náhodou nezapomněl na tuto důležitou poznámku. A data v literatuře, která nacházíme, zatím tohle docela podporují. Mimochodem je firma Ubiom, jak vám teď osekvenuje spousta firem genom, minimálně exony a tak dále za různý částky a v různém rozsahu, tak už je firma na trhu, která vám osekvenuje bakterie z ucha, ze stolice, z kůže a tak dále. Takže reagujou. Tadyhle jsou plány právě té laboratoře, kterou jsme založili na parazitologickém ústavu a kterou povede Katka tamhle, nebo už jí vede, tamhle v rohu takhle sedí, která se bude snažit teda z tohohle z toho nějak, co já tady přednáším jako humor, tak ona to bude brát vážně, jo? A tady, když to máte vyjmenovaný, takže zaprvé to bude vliv helmintů a prvoků na náš mikrobiom, o kterým jsme přesvědčeni, že tam ten vliv nějaký je. Zároveň se chce podívat na psy, protože si všimla něčeho, co zatím v literatuře nikdo nezaregistroval. A to, že tím, jak veterináři cpou anthelmintika do psů, tak u psů se děje s určitým zpožděním to, co se děje u lidí. A u nich taky začínají nabíhat různý záněty střev, Crohnovy choroby psí a tak dále, které tam nikdy nebyly. Jo? Takže máme, a to už je model, že jo, do jisté míry, tam s člověkem přece jenom řeknete mamince, zkuste nám dát, my bychom něco dítěti dali, tak to tak úplně nebude fungovat. Jo? Ale ve chvíli, kdy máte psí model, tak se dostáváte dál. Tadyhle je, tady to máte napsané, co asi tak je v plánu téhle laboratoře. No, a takže my jsme se řekli pár věcí. Zaprvé jsme si řekli, tak se podíváme na tu literaturu hodně kriticky a dospěli jsme k názoru, když jsme se tak o tom bavili, že vůbec nejdůvěryhodnější budou pokusy, které lidi udělali sami na sobě a většinou vědci. Když někomu infikujete parazitem, a tehdy se pokusy jako placebo, s placebem a tak dále moc nedělali, protože cílem infekcí v prvních 100 letech bylo zjistit životní cyklus toho parazita, jestli vůbec je infekční pro lidi,
jak dlouho mu trvá, než se etabluje, kolik bude produkovat vajíček a tak dále. Takže otázky, které si kladli, řekněme, parazitologové nebo zoologové, kteří se infikovali cíleně, byly vlastně úplně jiný, než si klademe my. Jim prostě šlo o zjišťování věcí, které jsou v tuhle chvíli vyřešené a tím pádem zmizely v literatuře a zavřela se nad tím voda. Dál už to nikdo se k tomu nevrací. Takže jsme si řekli, no, nejlepší budou, když se infikovali parazitologové, protože když nainfikujete normálního člověka, běžného, tak bude spojovat různé svoje problémy s tím parazitem. Jo? Zatímco ty parazitologové jsme si řekli, že třeba tímhle nejsou tak zatížený. Třeba já tím zatížený fakt nejsem a můžu vám potvrdit, že ty tasemnice, a mám jich v sobě minimálně 12 metrů, co mi říkají helmintologové, tak jako nedělají vůbec nic. Jo. Dokonce nedělají ani to, co by měli, což za chviličku hned se k tomu musím dostanu. Takže to byly důvody těch self-infekcí, těch samoinfekcí, ani nevím vlastně, jaký český slovo pro to, ale samoinfekcí prostě byly takovýhle. Takže my jsme si řekli, uděláme si historickou prohlídku prostě infekcí prvoky, infekcí helminty a musím říct, že to bylo, jak hned uvidíte, že jsou tam poměrně extrémní případy. A pak jsme si řekli, tohle by nám mohlo pomoct identifikovat, jaký helminti, případně jaký prvoci by byly vhodný těm našim studiím, protože na to potřebujete určitý přece jenom předběžný výsledky. Já se sám divím, co to všechno dělá, ta prezentace. Proč jo? No tak může to být jako extrémní altruismus, jo? Vysoká vědecká zvědavost, to si vymyslel Tomáš, takovýhle všechny označení, ambice a tak dále. To tam je, jo, všechno, to vám můžu potvrdit. A k čemu je to důležitý? Je to pro životní cykly, pro zjišťování přenosu těchto parazitů, pro epidemiologické studie, případně jednoznačně pro určení teda, zda opravdu tyhle ty zvířata jsou patologické nebo ne. Tyhle ty pokusy vlastně šli jsme do literatury. Musím říct, že to je, musíte si vzít helmintology sebou, jo? Protože helmintologové teda opravdu milují starou literaturu. Pro ně jako jít do 19. století není nejmenší problém, jo? Oni jsou tam furt. Já to nechci jako moc přehnat. A v současné době jsme zjistili, když jsme se dívali do literatury, že samoinfekce prakticky zmizely z literatury. V současné době, když se bavíte s Američanama, udělat samoinfekci, prostě si pro vás přijdou a odvedou vás, jako a jo, nebude to hezký pohled, mi říkali. A pak jsme zjistili další zajímavou věc, a ta je fakt pozoruhodná, a nikdo mě na ní nikdy neupozornil, že jsou selektivně citované práce, které publikují patologii. A jsou selektivně ignorované práce, ukazují, že tam žádný patologický efekt není. Ty jsou jako nechávaný stranou. Jo? A takový krásný příklad je anemie, a na ten mě upozornil můj syn, tamhle, který studuje na medicíně, a prostě říkal mi, když jsem mu teda říkal, hele, jak já mám nějakou tu tasemnici, on se podíval do jejich učebnic a říkal, tobě musí sletět B12, jo, a Honza Votýpka mi říkal B12, vitamín, všem jim to říkám furt, jakmile je Diphyllobotrium latum, jde dolů vitamín B12, jo. No úplná bomba, jo, to je spojení prostě. Jenomže se ukázalo, že to je stejné spojení, jako že budete mít hodně železa, když jíte špenát. Jo? Naprosto stejný. Existuje několik studií z Finska a tak dále, který říkají, že myslím ve dvou případech asi z 50 lidí klesnul vitamin B12. Jo? Ale je to tak sexy, prostě, že se to dostalo do všech učebnic. Je to úplně všude. Jo? A je to naprosto junková informace, kterou i tak slušný člověk jako Honza Votýpka tady jako penetruje. Jo? Tak jsem šel samozřejmě, změřil jsem si vitamin B12, perfektní hladina, jo? Vůbec to s ním nehlo. Můžeme se bavit o tom, že bych měl mít víc těch tasemnic. Pan
Pan doktor mi včera říkal, Julo, vy si stejně vymýšlíte, máte tam maximálně jednu ta semnici. Jo? A já jsem mu oponoval, že jsou pokusy z Ruska, kde si prostě nainfikovali tasemnicema tak důkladně, že vyloučil ten chlápek 38 metrů tasemnic během jednoho dne. Jo. To jsem říkal, takže evidentně jako Tarasov, rok 1937, jo? Doložím. No a tadyka máte ten poslední bod, teda, že prostě je tam selektivní citovanost těch prací. A to dává smysl. Protože když ty práce studoval parazitolog, tak si říkal, no tak tohle to jako nedělá žádný efekt tady. Co s tím? Zatímco jiná práce ukazovala, jo, tam jsou průjmy, hurá, že jo. Taky se to hodí do grantů, jo. Když napíšete, že děláte na zvířeti, na prvokovi, který dělá průjmy, což tamhle Honza píše furt, že tu má každý druhý Trichomonas vaginalis a jenom říká, ty ta Trichomonas vaginalis, ta už je úplně vyhubená, jako jo. Ale já to tam furt musím psát do toho grantu. Takže tohle všechno začíná potom, když to dělá pár generací, tak to začíná jako úplně měnit vnímání, jo? Posouvá to opravdu záležitosti do poměrně pokřiveným směrem. Tady nevím, co tam ještě bude. Jo, no a tak jsme si řekli, napíšeme review do Trends in Parasitology, což je takovej časopis, do kterého občas se snažíme psát, a na tyhle ty témata. A tenhle slide jsem tam zahrnul teď, protože dneska přišly posudky a já jsem část z nich skopíroval, jo. No a jednu z věcí, který tam v tom review, my jsme se tak jako trošku hecli a říkáme, přestaňme demonizovat parazity, jo. A ty oponenti tam mají celou řadu problémů s těma našima láškama. Takže, když se vrátíme k těm pár extrémním případům, který jsem si říkal, že stojí za zmínku. Tadyhle máte třeba, tohle byla obzvlášť dobrá studie, kdy Küchenmeister chtěl zjistit, jestli cysty cerci a ta semnice jako mají něco společného. Tak je to krásně popsaný. Našel si odsouzence na smrt a 48 hodin před popravou je nakrmil, nebo pardon, jim dal jídlo tedy s těma cysticerky a dokonce je v literatuře zaznamenáno, že to udělal tak dobře, že mu odsouzenec děkoval za skvělé poslední jídlo. Jako jo. A pitvou teda potvrdil, že opravdu tam byly malý tasemničky, tak ho to začalo bavit a dělal to s každým druhým odsouzencem ve Švýcarsku potom. Jo. Je toho spousta v literatuře. To byl takový extrémnější případ, jo, ale nějak se začít muselo. Že jo. Potom byly teda klasické pokusy, kdy Manzon se infikoval malárií. Byly třeba Syn Manzonův. Jo, ale potom on toho udělal spoustu, on dělal několik věcí, jo. Tak prej to byl syn teda Manzona, jo. Další bylo, že si třeba dovez komáry do Londýna, jo, infikoval se. To bylo právě ono? Jo, to bylo ono, jo, jo. No a přesně, byli převez. To tam myslím mám taky, převez dokonce dřevěnou chýši a ukazoval, že když zabrání prostě vlítnutí komárů, že bude, že ochrání ty, co tam bydlí a tak dále. Co tadyhle máme? Jo, opravdu dobrý pokusy teda, a ty nám asi z toho časopisu vyškrtnou. Dokonce už mi někdo říkal, že to je třeba udělat opravdu, že ty autoři nežijou, ale že dokonce by mohly být desakrovaný jejich hroby, jo. Tak pokud to nevyndáme. Jsou popsaný krásný pokusy, nebo krásný, divný pokusy z Afriky v letech 1914 a 15, kdy nějaký německý vědci tady jsou,
kdy se rozhodli, že budou studovat teda přenos trypanosom na lidi a tenhle ten Tauta a Huber infikovali asi 150 domorodců pořádnýma dávkama trypanosom, který byly z konňů, z oslů a ze psů. A žádná ta infekce se nechytila. A to bylo naprosto perfektní zjištění, že jo, ke kterému, jak byste k němu dospěli, teď víme, že to byly trypanosomy brucejí, které opravdu jsou nepřenosné na lidi. Jo, a zajímavé, já jsem si pak četl diskuzi, která na tohle téma byla v roce 1919, hned po válce, v učené společnosti tý, British Society for Tropical Medicine, nebo takhle nějak, měli diskuzi. A ta diskuze je přesně zachycená, co kdo řekl, v jakou chvíli. A zajímavý na tom bylo, tak oni říkali, no tak teď byla ta válka, a nám úplně utekly tyhle pokusy Němců v Africe, tak je dobře, že ta válka skončila, můžeme se o tom bavit. A teď oni říkají, no, ty pokusy, teď to tam někdo jako popisuje a vůbec neřeší to, že teda ty domorodci vůbec nevěděli, že, jo, že na nich někdo dělal pokusy, ale nevěřili tomu prostě, že ten přenos se tolikrát nepodařil. My už víme, že to je naprosto reálný výsledek. No pak vidíte, že tam bylo celá řada takovýchhle pokusů. Jo? Dokonce ty Němci dělali pokusy a ustupovali před britskou armádou. Jo? To mě fascinovalo normálně. Takže v té publikaci je ukázaný, v té německé, jak oni tam mají mapku, jak postupovala britské Britové takhle, a jak oni dělali cestou ještě pokusy. Jo? A přežili teda, jo? Ještě navíc. Válku teda. Pak tadyhle máme, jo, ale ne, vždycky se to povedlo. Fritz Schaudin se rozhodl, což byl výborný protozoolog, a chtěl odlišit, který améby jsou patologický a který ne. No a zemřel, jo, na amebiázu. Tak by si člověk řekl, že si z toho vezmou poučení, jo, pardon. A... Čau. A oni si nevzali a v zápětí asi za 5 let další Němec udělal úplně ty stejné pokusy. Jo? Přestože věděl, že ten Schaudin zemřel. Jo? To byli fakt jako nadšenci teda. Potom tadyhle máte, vidíte asymptomatické infekce, které byly minimálně v tom případě toho Diphyllobotrya ignorované v literatuře. No, tak jsme se podívali, jak se lidi infikovali prvoky. Tak to byl ten Westphal, který právě 2 roky poté, co Schaudin zemřel na totální teda amebiózu histolytikou, tak zjistil, že některé histolytiky jsou patogenní a jiný ne, ale docela to zvládnul. Pak bylo celá řada pokusů, kdy se snažili lidi infikovat Leishmaniema navzájem, vesměs negativní. Našli jsme v literatuře, to Petr jistě Wolfus ví tadykle, ale že byly rozsáhlé vakcinace proti leishmaniózám v Iránu, v Izraeli, v Rusku a fungovaly. Fungovaly. Akorát prý občas se rozjeli autoimunitní choroby. Jo. Zajímavý teda bylo, že všichni vojáci v Iránu, kteří šli do války s Irákem, byli očkovaní proti leishmanióze. Jak ta vojenská debilní mašinérie prostě, jo, tam hynuli, odminovávali pole tím, že do nich vcházeli, ale hlavně, že byli očkovaní proti leishmanióze. Pak je zajímavá teda skupina něco, co už i v literatuře se ukázalo, že by mohly být nepatogenní prvoci, a tam právě běží často diskuze v literatuře, a zase je tam jasný otisk té snahy prostě vyzvedávat práce, které ukazují aspoň mírný průjmy. Jo. Takže já jsem přesvědčený, jo, ten Dobel, jeho obzvlášť teda zajímali paraziti, který našel ve stolici různých opic, takže se tím infikoval. A pak je moc zajímavá studie nějakého Renthofa z amerických věznic, kde infikoval vězně různým množstvím GRD, zaznamenával prostě jejich věk a rasu
a tak. A prakticky ve všech případech, i při vysokých dávkách, buď měli nějaký průjem lehčí víceméně a dostali se z toho, jenom asi u dvou byl průjem delší, řekněme 14 dní nebo 3 týdny. Jo. Takže to, co je Giardie, myslím si, že je na seznamu CDC jako prostě organismus, který je úplně, když se někde diagnostikuje, tak se rozjede mašinérie v Americe hygienická. Tak já se domnívám, že Giardie prostě vůbec průjmy nedělá a taky se s ní nainfikujeme brzo. Jo? Takže tady vidíte ty body, že jo, spontánní vymizení a tak dále. Pak to byly teda patologický helminti, na kterých bylo děláno mnohem víc pokusů, protože to bylo tak jako... A mezi nima vynikal chlápek, který se jmenoval Barlow. Musím říct, že to jsem si opravdu jako... To se čte jak detektivka, ty jeho vědecký práce. On chtěl přivíst, a to už musím říct, že jde i za mojí představivost, chtěl přivíst schistozomy do Ameriky a dělat pokusy, jestli může nainfikovat americký šneky. Jo. Což je teda opravdu síla. Jo. Představte si, že by normálně prostě přivedl schistozomu a kdyby ty šneci jako jí přenášeli, no, tak by to se rozjelo všechno. A bylo to po válce a oni mu to nepovolili úřady, převážně schistozomy už tehdy, jako si řekli, že to... Tak prostě vlez do Nilu a čekal, až do něj najedou cerkárie. Spočítal, že na něj najelo 241 cerkárií a odjel do Ameriky, jo. A potom jsme zjistili, že existuje celá řada případů, kdy parazitologové se rozhodli ty parazity převíst ve vlastním těle, jo. Na to žádný úřady nepamatujou. Potom teda musím říct, že jako ten měl zdravotní problémy a další pokusy se schistozomou hematobium jsme v literatuře nenašli. Popsal je, jo. Popsal prioritní, jo. Třeba našel schistozomy ve spermatu svojem, jo, a tak. Opravdu byl pečlivý. A ten stejný Barlow, když se podíváte dál do literatury, tak to byl opravdu tvrdák. V Číně v roce 1921 se rozhodl, že bude jíst Fasciolopsis buský. A to jsou takhle veliký motolice, jo. A že zkusí, jestli jako se v něm uchytnou, i když je už tušili, že je životní cyklus a tak. A on popisuje, že ani on je teda nemohl jako jíst a že musel jít do fotokomory, kde je tma a tam, že jako je jet, jo. Aby je neviděl. A snětých 36 v 5 várkách zjistil, že produkuje vajíčka, sledoval denně asi rok a potom sněd ještě metacerkálích 185. Vidíte, že jako tenhle člověk by neměl být zapomenutý. Tak byly případy, kdy si implantovali helmintí stádia pod kůži a koukali, jak v nich migrujou tyhle ty chlapíci. Taky to bylo docela... A pak teda některý museli jít na chirurgický zákroky, jo. Takže ne, že by to úplně vždycky bylo nepatogenní. Pak jsou záznamy o nepatogenních helmintech. Tadyhle jsou ty hmyzí, rybí, to je třeba ta... Ten Tarasov měl zajímavý pokusy s tím difilobotriem, jo. Ten se infikoval opakovaně, vždycky se odléčil. A tady právě je ten výsledek jeho, kdy stihnul vyloučit 38 metrů v 7 jedincích. Zajímavý pokus udělal už zemřelý doktor Štěrba na parazitologickém ústavu, kdy sněd nějaký cysticerky ténie, saginaty, taky už ohrožená tasemnice, která by se měla trošku rozšířit podle mého názoru. A popsal zajímavé výsledky, jako třeba, že měl vyloučení po excessive consumption of alcohol, jo? Když se opil teda jako pořádně. Potom, že ty cysticerky vylejzají v noci, když člověk leží a že to je takový jako zvláštní. Je to zajímavý článek. Škoda, že už si s ním o tom nemůžeme popovídat. Tohle byly takových pár, ale opravdu v literatuře najdete celou řadu poměrně zajímavých pokusů, který lidi na sobě zkusili. A teď zpátky k té hygienické hypotéze. Takže
Znovu zopakuju, že to, co celá řada těchto chorob, které jsou tady vyjmenované, Crohnova choroba, ulcerativní kolitida, astma, říká se autismus. Jo? Jsou případy, kdy prostě autistické dítě bylo vyléčené z autismu po aplikaci vajíček. Existuje v Německu firma, která se jmenuje Ovamet, která prodává vajíčka Helmintů, Trichuris suis. To je Helmint, který se uchytne v člověku, jinak v prasatech je. Takže to je komerční. V současné době, když je to na doporučení lékaře, my zjišťujeme, v Čechách zatím nemáme, nevíme o tom, že by to někdo opravdu aplikoval. Záležitost, teda problémem je, že to je strašně drahá léčba. Jo? Prostě jedna dávka stojí 300 euro a museli by se aplikovat opakovaně a stálo by to spoustu peněz. V literatuře třeba v Americe právě rodiče, byl to velice jako případ, který dostal velikou publicitu, dítě s velice silným autismem, kde už všechno zkoušeli, tak je napadlo, prostě nevím proč, aplikovat tyhle vajíčka a vyléčili ho. Jo. Takže jsou takovýhle ojedinělé a pak už jsou asi jeden nebo další dva případy. A to, že je to seriózní téma, je ukázka, že teď vyšlo číslo International Journal for Parasitology, který se přímo zabývá celý číslo, je tam asi 12 článků na tohleto téma. Takže v zemích teda, kde je třeba i méně parazitologů, se to bere vážnějc než u nás. Samozřejmě k eliminaci těchto parazitů došlo přerušením životních cyklů, zlepšením hygieny, zejména tedy u dětí vlastně se zastavila expozice těmhle s těm parazitům. My jsme si udělali takový shrnutí. Tohle to jsou, teď mi Katko musíš trošku pomoct, jaký jsou pokusy, kde to bylo, co ty barvy znamenají? A jsou tam teda... Tady ale jinak teda to jsou nejenom paraziti použití vlastně v terapii, ale jsou tam zahrnutí i paraziti, které byly jako právě asociovány v té negativní korelaci výskytu těch autoimunitních onemocnění, takže třeba v případě té rozproušené sklerózy většina těch parazitů podobně se toho trichurisu, jestli se naprotuje, tak ty vlastně všichni jako na základě epidemiologických studií dokázali ty negativní korelace. Ale ten zeleně, ten Trichuris suis, u kterého se schází těch 6 šipek, tak to je prokázaný. Jo, a jsou klinické studie, které byly dělané na desítkách pacientů s Crohnovou chorobou, kde 70-80% z nich, a to už byly třeba uváděny případy jako opravdu dlouhodobých onemocnění, na které jiné způsoby léčby nefungovaly, tak 80% z nich jasný teda zlepšení stavu. Tak člověka udivuje, že tyhle ty studie běžely třeba před 5-6 lety, byly opakované a pak je jako ticho. Osobně si opravdu myslím, že to je z toho patologického stavu, patologické obavy z parazitů, že jo. Novináři se mě ptají, jako jestli se cítím nějak a tak. Jo, já jsem samozřejmě na to dávno zapomněl, že jsem se infikoval. Já jim říkám, nikomu v téhle zemi nepřijde divný jet prostě z Budějí do Prahy 150-kilometrovou rychlostí a předjíždět proti směru, ale mít v sobě parazita, to je prostě jako velký drama. Jo. Takže tohle je shrnutí současného asi stavu. Kde tyhle ty stereotypy si myslím, že hlavně brání tomu, aby se tenhle styl léčby rozšířil, protože si myslím, že je klinicky prověřený. Nedovedu si představit prostě, co dál dělat. Jo? Jsem naprosto přesvědčený, že nás krmí práškama, které mají mnohem třeba menší potvrzení v literatuře a vůbec v klinických pokusích. A je to, jako píšou nám lidi s Crohnovou chorobou, že do toho jdou, jo. Takže, protože prostě všechno zkoušeli. Takže uvidíme, co se děje. A tady jsem dneska ráno, jo, přišli tyhle ty review. Tak jsem si řekl, výtažky tady zopakuju, jo. This is most unusual and unique review, jo.
i ty svoje rytmy, dobrý, no. The number one most major concern is related to the ethical conduct of research. It needs to be considered whether it is appropriate to discuss results gained from unethical experiments conducted on prisoners, people in mental institutions, etc. This has been a very sensitive issue since the end of Second World War, or to credit authors of such experiments. The article appears to be promoting the value of self-infection, ano, to je opravdu tak, etc. as an experimental tool. A druhý reviewer říká, this review article is quite entertaining in that it covers much forgotten literature about self-infections. While I certainly agree that a lot can be learned from through the special cases that were discussed, my main concern is that this review could be seen as glorifying a process that is still somewhat questionable ethically. No a tohle, a oba se rozepsali, jo? To bychom si tady četli ještě čtvrt hodiny, všechno. Takže nějak to obájíme, snad přitom nebudeme muset být stoprocentní politically, ethically, gendery a tak dále, že jo. Jo? Já napíšu v podstatě editorce, jak daleko chce, aby jsme chodili, že bychom prostě, že nechceme, jako, že to je práce z Čech, ne z Ameriky, jo, taky. Aby totiž zbyla ještě nějaká sranda, jo. Takže myslím si, že to je asi poslední slide. Děkuju za pozornost. Jo, vlastně ještě jeden. Ne, ještě, jo, čau. Ještě jeden slide, já jsem to, ještě dva vlastně. Tohle to je dobrý, pohybuje se tady v Čechách, jako když se tak budeme bavit o tom, jak je to riskantní lidi krmit parazitama, jo, a co kdyby náhodou a tohleto. Tak se tu pohybuje nějaká paní, kterou všichni parazitologové znají, inženýrka Bláhová, jo, a tady nečtěte to jméno, já jsem to nějak ale je to z 1.10.2013 a ona rozdává, a to ani není ona, to už jsou její následovníci. Jo, to jsou následovníci, protože to nese. Takže to je. Takže ty rozdávají normálně, dělají testy pacientům. Třeba u téhle paní našli 17 parazitů, jak je tamhle v kroužku. Jo? 17 parazitů, to je jako je slušný výkon. A ta paní mluvila tady s Katkou a ta jí prášky, který říkala, že by jí vysadili ledviny, játra a všechno, ne? Nebo... A ona to nakoupila a pere to do sebe, jako. Jo? No. Takže to je jenom tak, jako nakonec, co se tady děje. No a právě, že chci teda tady udělat trošku reklamu Katce a byli bychom rádi za nějaký feedback, nebo kdybyste znali ze svého okolí něco, tak prostě tímhle tím je to poprvé, co o tom mluvíme vlastně, nebo já jsem o tom mluvil do novin, že jo. Vlastně nikdy mě je nezajímalo to, co dělám 20 let, jo, dokud se nedozvěděli, že jsem snět tasemnici. Takže hledáme prostě dobrovolníky a teď už je to definitivní a už netleskejte a neplejtváme časem a dotazy teda, jo. Provokativní přednášku, to je za čtvrtku. Aha, jo, děkuju, dobrý. Jo. Tohle tričko jsem dostal teda taky, já jsem si ho právě vzal, to rozdávali, když jste dali během konference asi 25 záznamů do GeneDB, jo, do týhletý, no a já jsem říkal, podívejte se, já jsem nestihnul dělat tyhle záznamy během konference, celý den sedím na přednáškách, pak chlastáme večer, kdybych to mohl dělat, ale mám v sobě 4 parazity. Mám Diphyllobotrium latum, jsem toxoplasma pozitivní, to vím od Jardy, že jo, už dávno. Když se mi podívali do stolice, tak tam našli ještě Hymenolepis nana diminuta. Hymenolepis diminuta a Dientamebu, ne, Endolimax. Já si ani nepamatuju. No, tak věda, no, přesně, ale takže no a tak jsem říkal, já chci tričko, že jo. A oni říkali, no jo, ale my máme přísný zách a já povídám, tak dobře, já půjdu takhle před tu audienci ve Woods Hole a řeknu, mám 4 parazity, nechtějí mi dát tričko, má tu někdo víc parazitů. A
a ten chlápek říkal, tady máš tričko, nedělají problémy, jo. Tak, teďka bude obligátní 5 minut přestávka a pak bude super. Jo, tak.